Tak Ludvík i ve druhém kole se nám podařilo zvítězit, jak se ta výhra rodila? Narodila se lehce, jakož první poločas 0-0. Moc jsme nevěděli první půl, jak se tam dostat do vápna. Bylo to spíš o obehrávání na liberecké polovině, až ta druhá půl, kdy jsme si v kabině řekli, že budeme trpěliví a nějaká ta šance přijde. A 2-0 jsme vedli, pak samozřejmě zbytečná branka po standardní situaci. To je škoda, to by se nám nemuselo příští zápasy stávat, ale 10-13 minut bylo takových nervózních ke konci, ale my jsme to, dá se říct, že zvládli v pohodě. Ty jsi byl dneska hodně aktivní, hlavně ve vápně při rohových kopech, pak se ti i podařilo skórovat, tak byly to tvoje pokyny se tam takhle hodně často pohybovat, nabízet? Jo, tak máme určitý signály a prostory, kde se má každý určitý hráč pohybovat. Mára Bakoš to má na starosti a musím teď ukázat, že teď se nám to docela daří a snad to bude takhle pokračovat a musím říct, že Milan Havel mě krásně našel a hezká branka. Věřil jsi, že to je dobrá hned po té hlavičce? No hned po té hlavice, jak jsem se otočil, tak jsem viděl tu trajektorii a že se to odráží od té vlastně vnitřní strany tyče, takže jsem měl radost, že to tam spadlo. Před zápasem s Olympiakosem jsme se vlastně naladili dvěma výhrami, je to důležité? Ohromně důležitý, dobře jsme vstoupili do soutěže, 6 bodů, jak doma s Olomoucí, tak tady, hlavně tady v Liberci, strašně těžké utkání a my máme 6 bodů, škoda samozřejmě branek, který inkasujeme, ale když dáme víc samozřejmě než soupeř, tak budeme spokojení a uvidíme, co v úterý, kdy nás čeká hodně těžký a zároveň důležitý utkání. Tak Adame, máš za sebou plzeňský debut, jaký byl? Tak úspěšný, jsem spokojený s výsledkem. Myslím, že potom i ta hra se v průběhu toho zápasu zlepšila. A vlastně až na ten gol, myslím, že jsme ten zápas kontrolovali. Liberec za začátku hodně bránil, přesto mi přišlo, že na tom levém křídle jsi tam měl dost akcí, dost prostoru. Jak se ti hrálo, jak ti vyhovoval ten jejich styl hry, případně nevyhovoval? Tak na začátku trochu na nás vlítli. Myslím si, že to až trochu přepálili, protože pak se mi zdálo, že jim odešly síly ještě v té první půli a že nás nechali kombinovat odzadu. Mně se osobně hrálo dobře vlastně, i když hráli ze zadu, tak ty místa jsme si tam vytvářeli. Mě mrzí vlastně, že jsem tam měl pár akcí vlastně, kdy jsem to mohl jít dohrát. Takže asi tak. Dvě kola, dvě výhry, tak je to důležité tak před druhým předkolem Ligy mistrů? Určitě každý to vítězství je důležitý. Myslím, že ty dva zápasy jsme nehráli hlavně kvůli tomu, aby jsme byli dobře naladěni na Olympiakos, ale všichni víme, že vždycky v té lize ten start je důležitý, protože pak to honit někdy bývá už hodně těžký. Dneska tady byli hodně slyšet i naši fanoušci, vnímal si tu jejich podporu? Jo, tak určitě jsem slyšel vlastně. Jsem rád, že přijeli. Doufám, že si to využili vlastně. Odjíždějí spokojený, tak jako my.